takže jdeme na, stačí na dvojku, let se řadí a už se můžeme rozjet. Tak jak jsem říkal, je to šestiválec Leyland motor s výkonem 185 koní základu. Silný krouťák 660 Nm, maximální otáčky 2400. A už to bere. Nový výkon je 2400 otáček. Máme 2080, 90, samozřejmě řekněme 6 a pěnánke 80, jak máme je. Otáček a v klidu nic neslyšíme. Samozřejmě zapnu klimu. Klimatizace přijede. Ladíme. Těžší jak osobně. Pětka, čtyřmi 47 zahřeje.